Chtěli jste se někdy projet v nákupním košíku? Ne? To nevadí, protože já to stejně dneska udělám za vás. Jak už jede holka. Tak jo, spavneme si tady náš vozík, jo, vidíte to? Prostě klasika, nákupní košík. Posadíme se do něho. Jaký máme jako postoj? A proč to nejede? Někde jsem udělala chybu. A jeď. Ježiš, ona si sedla ke mně. No mě to nejede, já nevím proč. Jo, takhle, já už to chápu, ježíš, tak to byl fail, ale už jedeme, to je asi moc, my jsme doma proletěli s celým světem, úplně jakože halo, mimo, proč ne, tak znova, nesmíme tak rychle, musíme trošku pomalu, protože potom se dějou takovýhle věci, máme tady, ježíšmarja, já můžu i takhle spadnout, ne, mě se doma převrátil, dobrý, jedem, ne. Tak tady tohleto je příšerný. Stage 1, to je tutoriál. A mě už ten tutoriál dělá problém. Já doufám, že ten tutoriál je těžší než všechno ostatní. Můžu je tady takhle? Pšu, pšu, pšu. Můžu. Ježiš, jak dlouhý je asi ten tutoriál, to mě fakt zajímá. O, máme checkpoint. Druhý, teďka to je hills, kopce. Já teda myslím, že si do něho budu moc i sednout, ale já ho zatím jako jenom tlačím, ale to nevadí. Ale já jsem se spadla. Žíš, jsem úplně na padrť. Halo, Denny, vstaň. Hustý je, že mám prostě omezený čas na to, aby jsem vstala, aby jsem se znova toho vozíku chopila, nebo umřu. Bacha, ne. Já jsem šla na šipky, které mě mají vrátit zpátky, to mi nechcem. Čekala jsem jakoby všechno od tady tohohle obíčka, ale ne tady tohleto. Je to upřímně taková jako šílená jízda. Jo, a už chápu, proč se to jmenuje kopce. Je jich tady fakt dost. Ne. Bože. Tak schválně, kde nás to teďka spavne? Halo, my jsme tady na nějakém parkovišti. Jo, a tady takhle vjedem. To je jak když máte takové ty depa prostě na čtyřkolkách, na formulích a tak. Akorát, že tady máte prostě nákupní vozíky, no. A my teda musíme být opatrnější, nesmíme se tak řídit, protože vidíte, jak to dopadá. Dopadá to špatně. Smrtí. Ježišmarja. Ne, nechci zpátky. Nejhorší jsou ty zatáčky, protože ono to skoro nezatáčí. No zkuste si to zahrát, uvidíte sami, že to je trošku peklo. Škoda, že v tom vozíku třeba nemám i nákup, nebo tak. By se mi líbilo víc. I s nákupem hezky. Je, musím na ten skokánek, asi jo. Jo, já tady tohleto video asi budu hodně dělat, Ale já bych sem chtěla ten checkpoint, protože já nechci jít znova ty kopce. Ne, tak tady tohleto. Je hrozný. Není nad to si dát zase repete, na tuhle tu část budeme umět skvěle, to jo, Denny, hele, jestli budeš takhle padat, tak ti nevím. Ne, já tam nechci sedět. Já chci mít pod kontrolou ten vozík, i když ho vůbec pod kontrolou nemám. Retardéry nesnáším, o bože. Já doufám, že taková lama, nebo jak se nazvat, nejsem jenom já, ale... Tady tohle, prostě jenom tak nejde. Teď jsem sotva ten vozík vytlačila nahoru. Tak, čeká nás už zatáčka, už měla zatáčet. O, jak já úplně nakláním tu hlavu, no. No, jsem dole. Uíí, a zase jedem. Teďka opatrně. Jo, teďka nesmím narazit nikde. Ježišmarja. Jo, ježiš, já jsem se dotkla toho kraje, fakt to bylo těsný a mohla jsem spadnout. Tak, dobrý. Dobrý, bylo to těsný, ale dobrý. Co nás čeká tady? No já si to hezky objedu. Já nebudu riskovat tady skokanský můstek, že doskočím úplně někde jako mimo. Myslím si, že už jsem teďka jakoby umřela hodněkrát v tady této fázi. Kůže, no, mě nezbývá nic jiného, než jít na ten můstek, že? Tak pojď, Denny, no. Ne. Dobrý, já už jsem strašně daleko, já už nechci prostě umřít a jít to znova. Já nutně potřebuju checkpoint. A myslím, že jsem ho viděla, že za zatáčkou už bude. Tam za tamtou zatáčkou už by měl být, vidíte to před náma. Jo, save point. Takže teďka si můžeme zase dovolit trošku blbnout. Ale ne moc asi, protože jdu tak rychle. A tady už jsou dokonce i auta. To si musíme dát za krabacha, rychle, bez toho, aniž by jsem se rozhlížela. Nás nic nesrazilo, zatím. Už tady jede auto, teďka mě málem srazilo. Checkpoint, tak to je pecka. Počkej, proč jedeme? Mně přijde, že jedeme to, co už jsme jeli. Že tu trasu normálně jedeme znova. Je to jenom můj pocit, nebo to je pravda? Ježíš, tady se nám někdo vybulil. Ale ne, tady jsme asi ještě nešli.
tak ten mě málem srazil, odmrštil, on se mi jakoby dotkl, ale měla jsem více štěstí než rozumu. Ježiš, jo, uděláme se tady salta. No ještě nikoho nezabilo, že jo, no a já to musím vychytat. Ne, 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 žijem, nová, jo, jo, ne, ne, tak proč, ale on se mě dotkl, teď to nechápu. Proč jsem ještě neumřela, já se můžu jako vrátit zpátky, jo? Honem, vstaň, vstaň. Žíž, já můžu si dát tady to, point, nemůžu. Ne, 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 já vím, že u sebe nemám auto, teda vozík. No nic, tak tohle úplně nevyšlo. Takže znova. A jdem se podívat, že fakt jsme to šli asi dokola. My jsme někdy museli jít špatně. Protože jinak si to nedokážu co vysvětlit, ježiš, tak to jsem přepálila. Až moc, já tam nechci sednout, já chci kontrol. Už mi tady neukazuje, že ho můžu řídit. Halo, halo. Asi mi to není souzeno už pokračovat, prostě tady tohleto obíčko je šílený. Ale pokud by se vám to moc líbilo, tak já můžu natočit další díl, protože jak můžete vidět nahoře, chybí nám toho ještě hodně, aby jsme dojeli do cíle. Takže dejte like, napište nějaký komentář, případně video sdílejte a hlavně dejte odběr, aby vám žádné další video už neuniklo. Tak jo, mějte se, ahoj!